střih bonus. Já jsem si to chtěl dát do titulku, ale zapomněl jsem to začlenit do toho videa, tak to takhle střihnu někam. Já si, aby to nebyl úplně clickbait, jo, že pstruh žije. Protože prostě občas teďka mi někdo u těch posledních videí psal vždycky komentář, nevíš co se pstruhem na Facebooku mě někdo psal, nevíš co se pstruhem, já všem píšu, že nevím, to se s ním nepíšu teď. Ale on žije na svém facebookovém profilu. Odpověděl na nějaký komentář, jako jestli tam někdo psal a tak jako máš přestávku, skončil se a tak, to ani jako nemáš takovou úctu k fanouškům, aby si jim napsal, jako jestli co se děje, a on tam odpověděl na náš milovaný pstruh, že jako i vážně to docela myslím, jo, tak ty už bych viděl rád nějaký jeho video, že prostě jo, že má pauzu a to chceš ještě vědět můj chorobopis a tohleto pocity a tak, ale nechci znít arrogantně, ale já se vám nemám důvod povídat, jo. Takže to je tenhle ten jakoby jeho vztah k té své komunitě, no. Ale pstruh žije, takže se mi na to už neptejte, jo. Tak. Zdar, tady Staroida, vítám u dalšího videa. Dneska jsem málem ani video netočil, neměl jsem téma, ale nakonec se přes večer a přes ráno mi zrodilo téma po těch komentářích, jak jste viděli náhledovku a titulek. Takže aspoň po další době si můžu tady, jo, tady dát červenou barvu tady na štítek, když už mám takovou drsnou náhledovku. No a týká se toho mazání těch komentářů a tak. Protože se mi stala včera taková příhoda u minulého videa, tak to musím něco říct a zároveň mi to znova vyplulo na povrch, vytáhlo na povrch nějaký témata ohledně těch komentářů, co na kterým já přemýšlím už díl a můžu je zmínit a udělat se takovýhle jakoby tematický video. Takže jdem na to. Co se teda včera přihodilo? Jo, já mám to video od toho Kovyho a hormonální antikoncepci, to bylo asi hlavní téma, to tam pak všichni komentovali. Zatím to nějak netrenduje, zatím to nemá tisíce zhlédnutí jako u Pavla Nováka. Ale přišel tam můj fanoušek John, oblíbený vulgární troll, no, co nemá žádný život. Tak tam napsal takový jako komentář, který jsem úplně nepobral, ale jako byl víceméně k věci a tak, tak se tam kolem toho rozvíjela diskuze, že tam napsal pícháš tvrdým jí, jako že se píchá s tvrdým, no to je jedno. No a najednou se tam vyloupnul týpek, který se říká Jan spolupracovník, což je asi teďka hater Johna, protože u nějakého předchozího videa, a to bylo který, jo, to bylo takový to video na demonetizaci, tam se zase rozjela diskuze o pstruhovi a tak, Carlos a tak, a začali se tam mezi sebou hádat fotr, John a tenhle jeden spolupracovník, a řešilo se, proč John smazal, to řešil nám ten spolupracovník, proč smazal svoje videa proti Carlosovi, a že se bojí a tohle a tamhle, a prostě to byla taková jakoby, prostě masturbace egg, bych to tak nazval, tak co se to tam tak hádalo. A skončilo to tím, že John tam smazal to celý svoje vlákno. Takže tam pak spolupracovník založil další, kde jsou ty komentáře, to snad smazal Staroida. A říkám, ne, to smazal asi John, já nic nemažu. A tak se to tam ještě nějak dořešilo, ještě s fotrem a tak. A my s fotrem jsme se usmířili a já nějak to tak usnulo. No a teď se u tohohle předchozího videa na Kovyho, se teda zase tam John objevil s nějakým komentářem prostě k tématu, že jo, to je důležitý. No a najednou se tam vyloupne spolupracovník, dá tam asi 20. komentář. Hele, to seš ty, Johne, co jsi minule něco, tak mě zbabile zdrhnul, tak už nám vysvětlíš, proč jsi smazal videa na Carlose. A já jsem mu tam odpověděl. Hele, ty radši, nebo dej si bacha, nebo něco takového, já bych ten komentář mohl sem dát, to jedno, tak se tam mrknete, jo, pokud to nebude snad smazaný. Já jsem napsal, hele, radši něco píš k tématu, nebo smáznu tebe, a dal jsem tam smajlík, jo. Jo, protože mě to, já to pak řeknu, prostě mě to jako naštvalo, že tam takhle hijackne prostě nějaký téma, kde se jako relativně něco vyřeší a tak, a zase tam nese tohle, jo. A já musím tam napsat teda, že ho můžu smáznout, a on jako, co to je, že jako youtuber bude vyhrožovat, nebo říkat, co se má jako tady řešit za téma. Já jsem mu napsal aspoň k tématu, jo, aby to bylo. On, youtuber přece nebude určovat, co se za komentáře se bude psát a co nebude psát. A já jsem mu odpověděl, no samozřejmě, že na svém kanále se budu určovat, co tady mám a nemám za komentáře, že jo. Takže do toho se ještě zapojil Marek Nixa, to je další, já se mě občas sleduje, ten mám pocit, že přišel někde přes nějaký ty videa na pstruha, viď, Marku? Nějakýho vtipnýho avatara. Tak tento nám jako řešil, co tohle je nějaká sekta, pionýrský tábor, že tady je cenzura a tohle a tamhle.
tak se to takhle rozjelo, tato diskuze, kde já jsem upehoval tezi, že můžu prostě si takhle tam ty komentáře nějak určovat a řídit a že si mají být k tématu. A na Češ to ten Jan spolupracovník řešil tak, že mi zrušil demonstrativně odběr a že teda jako už nebude nic psát a že mi ruší odběr, nazdar. Jo, takže dobrý. A Marek Mixa tam zůstal a tam to tak nějak dospělo k nějakému konsenzu, že prostě jakoby on totiž taky řekl, že jako dobře, že chápe mazání komentářů, že jsou vulgární, protože to je pruda tak. A já mu říkám, no však právě pruda to pro mě je, to prostě čísla, nějak na to reagovat, o tom budu mluvit dál. A o ty vulgarity taky nebyla nouze. A on dodal, no ale tak to přece neznamená, že budeš jako určovat, jaký témata se v komentářích mají řešit. A já jsem uznal, že vlastně teda jako to určování témat je prostě nějaký hovacký. Že mě šlo o tohle konkrétní vlákno, kde jsem prostě chtěl, aby se zase nerozjel nějaký shitstorm, prostě nějaký hádka Johna prostě s Janem spolupracovníkem. Jo. Ať bohužel John nemá nikde nějaký veřejný profil někde, kde by se mohli takhle hádat, tak prostě se to tam musí vyřizovat takhle u mě úplně jako nemístně. Jo. Takže to byla tato scénka. No. A mě tam zaujala ta myšlenka, jakoby, že co to je, že youtuber bude diktovat, co za témata se bude žít v komentářích. A spíš ta moje teze, že jako já, jakoby vlastník toho kanálu, si ty komentáře můžu takhle jakoby řídit a já s nima pracovat. A, takže to přejdu k tomuhle teďka, jo. Samozřejmě to určování, jako mluvte k tématu, to je takový, to záleží pak na nějaký mý autoritě a na těch divácích, jak se mi podřídějí, nepodřídějí, jestli to budou respektovat, nebudou respektovat, jo. Ale jde o to, že já ty komentáře nějakým způsobem takhle asi řešit chci, respektive jsou k tomu dva důvody. Jo. Ten jeden důvod, ten řeknu nejdřív, on není tak důležitý, ale ten je technický, protože prostě i to YouTube samotný úplně nabádá ty tvůrce, aby ty komentáře nějak řešili, prostě aby jakoby to drželi nad tím nějakou kontrolu. To znamená, když máte normální YouTube kanál, tak si tam nastavujete, jestli chcete komentáře vůbec, anebo jestli je chcete jako schvalovat všechny. A i když jsou automatický, tak stejně padají některý do spamu a dají se lehko mazat, dají se blokovat ty uživatele. Jo, prostě ta kontrola a moc nad těma komentářem od toho vlastníka kanálu je fakt velká. Takže prostě ty nástroje na to jsou. Takže jako to není výmluva, hele mažte a banujte a tak. Ale je to prostě jako minimálně vodítko, hele máš tyhle nástroje, tak asi jakoby bys je mohl i používat, pokud budeš chtít, jo. Takže to je jeden ten důvod, proč jakoby si myslím, že můžu takhle ty komentáře se tam relativně rozřídit. A druhý ten zásadnější důvod je ten, že prostě mě ty komentáře fakt na tom baví hodně, jo, na těch mých videích. A baví mě ty diskuze, já když vidím jiný, já nevím, třeba dobře menší kanály nebo něco, tak ty komentáře tam třeba nejsou vůbec, nebo jich málo, jo, ale u mě se to nějak tak vyvinulo, tak já nevím, jestli tím, že na všechno odpovídá. Jo, i u toho Pavla Nováka prostě nevznikají takový prostě sáhodlový diskuze a tak. Nevím. Že prostě se těm komentářům natolik věnuju, že tam často fakt vzniknou velký nějaký jako diskuze a pod každým videem je docela, baví mě, když tam je těch hodně komentářů, když se rozjede nějaký téma. Protože já většinou v tom videu neřeknu všechno, i tady neřeknu všechno. A samozřejmě hned pak uznám, že to vlastně může být jinak v komentářích. Že prostě v těch komentářích se to pak dovysvětlí, já už jsem o tom mluvil, že se vyplatí číst mě ty komentáře. Minimálně ty jakoby větší ty vlákna, jo, že se tam fakt, já i tam upravuju svoje nějaký názory, dovysvětlí si tam nějaký detaily a tak a fakt se tomu pečlivě věnuju. A pak, když se mi stane to, že prostě v nějakým vláknu se prostě rozjede diskuze na 70 komentářů, kde se hádají mezi sebou dva týpci s přebujelým internetovým egem, jo, tak prostě mě to tam spamuje, že jo, já to tak nějak jako čtu teda. Ale prostě otravuje mě to a pak v tom přehledu komentářů v té administrátorské sekci, tam prostě je to UX je tak dementní, že prostě mě to zabere celou tu obrazovku a já pak musím scrollovat furt dolů a dolů, protože tam řeší po něco bezpředmětného. Ale já jsem to tam nechal u toho videa na pstruha, pak než to John smazal. Jo, a jiný 70 komentářový vlákna tam zůstaly doteď. Nic jsem nemazal nikdy, ani tady jsem nesmazal tady spolupracovníkovi nic, jo. Ale zase jsem nechtěl, aby se to tam znovu takhle rozjelo, tak jsem se smajlíkem mu tam dal výhrušku, že mu to smažu, že jo. A pak jsem prostě to začal nějak obhajovat a vznikl z toho takováhle bublina, jakoby v jednom vlákínku, jo, takže bublinka. Jo, ale fakt jde o to, že já tím komentářům se chci nějakým způsobem věnovat. Takže proto si uzurpuju jakoby tu možnost a budu to, i chci to tak dělat, jako já nemážu ty komentáře, no, tak občas blokuju nějaký uživatele vyloženě prudící, jo, hejtery. Jsem zablokoval jich pár, který prostě u každého videa tam psali nějaký keci, to mě prostě pak už nebaví na to číst, já bych je mohl ignorovat.
ale já zase mám tendenci na všechno odpovídat. A to, když dáte do toho shadowbanu, jo, že je zablokujete, tak oni tam furt můžou psát, ale nikdo je nevidí. Takže vlastně to jako když je ignorujete, takže mě to přijde úplně jako košer, když je takhle zavolnou. To je jako kdybych je ignoroval, prostě jim na to neodpovídal. A oni si můžou napsat, můžou mi hodit dislike a je to. Jo, vím, že nikdy nepsali nic konstruktivního. Takže to je to jediné, co dělám, jinak komentáře nemažu prostě. Ale minimálně si to chci takhle nějakým způsobem moderovat, že tam napíšu spolupracovníkovi, ať prostě už to dál jako nerozvádí. Jinak ho třeba smažu, jo, se smajlíkem. No. Takže tak, bral to moc vážně, no, zase to beru všichni vážně. Co to je? Tím jsme shrnuli jako na dvě části, tuto první věc, ale chci o tom mluvit trošku dál, on to bude další video, protože ještě kolem těch komentářů mě vyvstanula další myšlenka. O tom, že taková jakoby uvaha filozofičtější, jo. O tom, jak je ten YouTube taková divná, jakoby ta sociální síť, nebo jak to celý funguje, jo. Protože prostě ty komentáře na tom YouTube, na tom mém kanále, já to, když to řeknu jako obecně, nebo jakoby takový ten pocit, co z toho mám, když ho řeknu jednou větou, je, že tam vlastně ten můj kanál je taková jakoby pustina, kde jsem jakoby já vždycky s jedním nějakým komentátorem, dá se říct, jo. Hlavně u starších videí, jo, že to je takový strašně úplně antisociální, jo, že tam prostě já sám se s někým povídám někde, jo, a je to úplně, prostě strašně rychle tam ty věci zapadnou, jo. To platí hlavně pro starší videa. Když je nový video, tak se tam rozjedou komentáře, nějaký diskuze a klidně zase 70 příspěvků. A tam je to živý a lidi se zapojují a je to takový, že si mezi sebou povídají a ta komunita nějak trošku bublá. Jo. Ale pak prostě už ta diskuse se jako vyřeší, řeknou se ty poslední slova a za 2-3 dny už to video jakoby usne. A už se tam nic jako neděje a jede se dál. To je zvlášť u těch mých videí, kde prostě mám často videa i třeba na aktuální témata, tak se to sune takhle dopředu. Ale pak mám dost videí, které jsou jako nadčasový, že se dá na ně koukat asi kdykoliv. Typický video třeba Hagi a to kouření, jak má. Tam mi přibude komentář vždycky jednou za pár dní tam přibude zase nějaký komentář, že buď jako, no prostě to je jedno. Jo, nebo jiný další nějaký starší videa, nebo někomu řeknu, hele podívej se na moje starší videa, to taky říkám často, tak oni na ně začnou koukat a začnou tam psát komentáře. A já o tom vím, že jo, protože to sleduju. A buď mě někdy řekne ten YouTube, to se možná k tomu ještě dostanu, protože to nefunguje spolehlivě, to upozornění, anebo to vidím v té sekci komentáře, že mi přibyl nějaký nový komentář. Takže já to tam vidím a odpovím mu na to. Ale to je přesně ta samota, ten solitude, že prostě tam se najednou začne, může rozjet nějaká diskuze u starého videa, ale nikdo se o ní nikdy nedozví. Jo? Jenom já s tím konkrétním člověkem si tam třeba můžu vyměnit pár názorů, ale už to je mrtvý. Nějaká živější diskuze může vznikat jenom u těch nových videí, protože tam to ty lidi ještě mají tendenci sledovat. Ale nikdo nebude se vracet, jakoby třeba z těch stálejch diváků, ke starším videím, jestli náhodou něco nepřibylo. A stejně tak já nemůžu třeba ty komentáře sdílet. Jo, já můžu nazdílet tak, že udělám print screen a hodím to na Facebook. Jo, anebo to můžu začít dávat do videí, jak mě Emmet, jo, jsme se o tom bavili. Jo. Že bych je mohl nějak takhle promovat takový diskuze, ale oni nejsou zase tak zázrační, abych to dělal. Jo, jenomže prostě tam jsem takhle jakoby osamocený. A to se váží k tomu prvnímu tématu. Jaký jakoby já jako tvůrce mám jako vztah k těm komentářům. Že prostě to je takový jediný, já jsem jediný, kdo jakoby nad tím má kompletní přehled. Je to prostě můj celý ten nástroj. Já řeším ty nový komentáře a diskuze, ale i tyhle ty starý a věnuju se všem. I těm starým rád odpovídám, když mi tam někdo komentuje, protože jsem to rád. Tak když si jich všimnu, což chci si jich všimat, ale ten YouTube mi to nedovoluje, tak dobře. Tak prostě na to tam budu odpovídat, jo. Takže je to takový osamění jako v těch starých komentářích. A to ten YouTube nemá vůbec tohle jakoby nějakým způsobem dobře pořešený. A oni zkoušeli nějaký způsoby, tyhle. Ale nepodařilo se jim to a na tenhle ten aspekt, podle mě to YouTube taky dojede, jako. Teďka řeší tu family friendly content a ty reklamy problém, ale to, že je to takhle antisociální, a hlavně pro toho tvůrce, který má takové omezené možnosti. Tyhle jako buď chystaj, oni mají teď ten beta, oni mají ten nový design nějaký, který se dotknul toho admin prostředí, ale já jsem si ho ještě furt neaktivoval, protože mě se nelíbí. Jo, takže počkám, až mě k tomu donutí. Takže nevím, třeba to tam je pořešený líp, no. Tak mohu to zkusit v návaznosti na tohle video. Uvidíme. A poslední věc, co právě se k tomu váže, k tomu, jak je to unfriendly, je prostě ta zpráva těch komentářů, já už jsem o tom jednou mluvil, jak prostě je to nepřehledný, jo. Jak ty komentáře mizí strašně v čase.
jak nemůžu označovat komentář, který jsem četl a nečetl. Jo, a Pavel Novák to třeba dělá, že všem dává srdíčka. Já dávám srdíčka skoro všem. Jo, já dám srdíčka prostě dobrým komentářům, takovým, který jakoby k něčemu přispívá a třeba k diskuzi a tak. Jo. Ale nějakým rodičům nebo v nějaký další diskuzi už na to kašlu. Jo. Takže to tak nějak jako čtu a vím, že jsem to čet, ale pak třeba vím, že jsem něco nečet. Se může stát, že jsem něco nečet. Že tam není žádný příznak jako to čtení. A nebo je problém s těmahle dlouhýma vláknama. To není dělaný na dlouhý diskuze. Za první tam není jako ta stromová struktura. Jenom otázka, pak to všechny za sebou. Když chcete někomu odpovídat, tak musíte tam napsat to jeho jméno. Není to jak na Facebooku, kde prostě to jméno je pak aktivní a ještě ho to zaspamuje, že mi někdo odpověděl. To tam nic takového není. Takže to na tohle vůbec není dělaný viditelně. Na tyhle dlouhý vlákna, že by se to nějak zbalovalo, že by to šlo zabalit to vlákno, v tom admin prostředí taky nejde. Takže je to asi dělaný na jednotlivý komentáře, jenže pak mám zase, už jsem větší YouTuber, třeba když bych byl, tak tam budu mít 300 komentářů prostě za dva dny. Tak jako to zase je, tyhle, tam budu scrollovat 10 minut, než to celý projdu. Jo, nedá se to nějak jako menší zobrazení, nějak prostě nějak líp filtrovat líp, můžeš podle uživatele si to filtrovat. Jo, ale nějak s tím mít nějaký štítky třeba prostě úplně to nějak jako vymazlit, ale viditelně to nechtějí dělat, jo. Viditelně do tohohle nechtějí investovat, asi to tak nemá být. Mně by se to hodilo, spoustě lidem se to nehodilo. Ale pak to dopadá tak, že ty větší youtubeři na ty komentáře prostě kašlou. Že je prostě nečtou. Takže jako vy vyzve ve svým videu, napište komentář nějaký náměty. A, ale potom mě to nemůže číst, nebo by na tom sem být člověka, protože těch komentářů tam je milion, jako vás byl, no, milion, ne, 16 minut. Tak jo, tak asi už to ukončím. Docela dobrý video, zase bez poznámek a dopadlo to mnohem líp, si myslím. Takže určitě mi napište do komentářů, nic nezmažu. Co si jakoby o tomhle celém myslíte? Zajímalo by mě názory těch jakoby lidí, co mají YouTube kanály. Ten nás se už dlouho neukázal, ale třeba Pavel Novák, kdyby mě k tomu něco napsal. Carlos, nevím, ten zase teď moc netočí. Nomos, jo, ty taky, tam nevím, jak moc máš komentářů těch letplayů. Monča, nevím, taky. John ten nemá komentáře, protože si smazal všechny videa. A tak. Takže mi napište jakoby takhle, co si myslíte. Takže ty tvůrci, já jsem teď přemýšlel, protože jsem si dal, nevím, jestli jsem si do toho titulku dal bonus něco obstruhovi. Jo, jestli jo, já to tam si dám, tak to dotočím potom, jo. A pak to tam nějak střihnu. No to jedno, takže napište komentář, co si o tom myslíte vy jako tvůrci, ale i vy jako teda čtenáři, diváci, jo. Přijde vám jako úplně tak fakt outrageous, prostě úplně tak šílený, že bych jako chtěl mazat nějaký komentáře, nebo že blokuju uživatele. Jo, Adolf může taky něco napsat, ten už na to téma komentářů taky psal a blokování. Jo, tak to, tak přijde vám to takhle jako šílený, že bych to chtěl dělat, chápete ty moje důvody, jakoby, že já se fakt cítím jako takový vládce na těma komentářima, protože na to mám nástroje. Jsem tam na to sám prostě, protože ty starý komentáře řeším stejně zase jenom já. Chci to všechno sledovat, protože se chci těm komentářům věnovat. Jo, mám se na ty komentáře vykašlat? Nějakým způsobem ne? A já jako nic jsem nesmazal nakonec. Prostě je to zase po nějaký tý diskuzi. Jo, já nevím, já když píšu někde smajlíka, tak je to fakt prostě s nadsázkou trošku. Nemyslím to úplně vážně. Jo. Proto ty smajlíky píšu docela často, protože já tyhle málo co myslím takhle vážně. A vážně věci, řeším věci, které nejsou prostě ve videích, že jo. Tak nějak jako ten reálný svůj život. A rodinu a práci a tak a tam řeším vážně a tam dokážu být, já nevím, naštvaný, takový, jak toho mě neznáte z videí, že jo, moc. Takže prostě tak, no. Tak jo, dejte vědět, dejte like, jestli se vám tohle video líbilo. A... sdílení nechci, co jedno, nechci. Koukněte na Facebook, na Instagram a vidíme se u dalšího videa. Dneska je pátek, že jo? Nebo čtvrtek, ani ne. Tak uvidíme, jestli bude nějaký víkendový video a tak. Takže jo, mějte se a uvidíme se. Čau.